Čus, já jsem Švrýka a dneska tady mám další video z Minecraftu Smaky. Čusík. A dneska lidi tady možná, ale možná máme takový menší začátek nějaký menší minisérie. Máme tady lidi dneska raft v Minecraftu a jde o to, že máme takovýhle krásný malinkatý raft ve vodě, kde nikdy nic teda kolem nás není. A jak si můžete všimnout, plavají tady jaksi všude možně bloky a plavou vždycky jedním určitým směrem, prostě jako v raftu. A Makina už se na to nemohla dočkat a už tady sbírá bloky, koukám. Jo. Jak se úplně pokouší to takhle, jo, dobře. Nevím, jestli to bude plavat, ale teda plavat a růst, ale nevadí. Ale chápem se. Jinak, teda ve vodě můžeš být 300, nevím čeho. No ty máš jakoby, jakoby 300 sekund v podstatě, když to tak vezmeš, protože ty máš nějakou určitou dobu, kdy můžeš jenom plavat, no. Což je hustý. Vypadá to jako fakt zajímavý tohle ten raft v Minecraftu a jsem na to fakt strašně zvědavý. A osobně teda se přiznám, že potom později si tady s Makinou teda uděláme nějaký ten, vezmu gold. Uděláme si nějaký větší raft, kde bychom třeba měli nějaký jako sazenice a všechno možný. A hlavně tady uděláme i nějaký potom i pasti na ty bloky, abychom samozřejmě ty bloky mohli nějak tady sbírat líp a uvidíme, jak to dopadne, ty kráso. A my máme ještě lidi, ale napište do komentářů, jestli bychste chtěli pokračování z tohohle videjka, protože aspoň uvidíme, jestli chcete pokračování z týhletý v vozovkách minisérie nebo ne. A podle toho ji vlastně uděláme nebo ne. Nicméně, co je to tam? To jsou rybičky, ty kráso. Zajímavý, co si říkal. Vůbec nevím, ale jinak, když se to tak vezme, tak v podstatě je to i jako one block, no. Akorát nejseš jakoby ve vodě, nebo nejseš ve vzduchu, ale seš ve vodě. Vlastně jo, a je to vtipný v tom, že prostě ty bloky ti furt neustále plavou a nikdy nevíš, co ti připlave novýho. No jasný. A katra teď furt neustále mi tady plavou goldy, což je docela vtipný, jo. Ok, no, takže pojďme se lidi o to vrhnout, jak jsem říkal, hoďte like prostě, ať víme, jestli to máte zájem, jinak já tady hodím teda dolů takhle teda ty půl bloky. A jo, hele, zastavuje se to o to. Yeah. Tak takhle si teda plast. A já teda nevím, jak to budeme ale sbírat. Jo, takhle, stačí vejít u toho, jasně. Stačí teda, když tam naházíme takhle půl bloky a máme to v pohodě, ty kráso. Tak já mám to takhle tady trošičku rozšířit. Můžeš. Ať těch bloků tady máme takhle jakože reálně co nejvíc, schválně. Tady trošičku ještě dám víc a už nemám teďko žádný bloky, takže snad nám tady jako nějaký bloky budou takhle se spavnovat. Jinak Maky, co bys třeba takhle chtěla stavit na nějakém raftu takhle? Já? No. Nemám šajna. Nemáš šajna? Já taky nemám moc šajna. Ale doufám, že třeba tady budeme mít potom později i nějaký zvířata, to by bylo docela vtipný. Ježišmara, že by ti jako připlala. Kráva připlula, nebo no, co? No právě, neříkej, že by to nebylo fajn. Ne, bylo by to fajn divný. Připlave ti kráva, tam koukám, co to je? Počkej, to je nějaká rybička mrňavá, já jsem si říkal, tam máme delfína, dobře. Už to se ale jakože to možná bude nějaký žralok, ale evidentně asi ne. A co, by tady byly nějaký monstra? Já si myslím, že tu nejsou žádný Škoda. Monstra. By bylo hustý. Jako doufám v to, že tu nejsou žádný monstra, teda jako jo, měla by to být prostě custom mapa, takže nemělo by tady snad být nějaký, no. No nevím, nikdy nevíte lidi, jo, prostě bylo by to hustý, kdyby tady nějaký monstra byly. Dobrý. Dobrý, dál to? Fuj. ok, tak pojďme to tady nějak možná rozšířit, tady hlavně nechápu, proč máme furt stále teda nějaký staky tý slámy, to máme prostě jak možná, když počkej, já to vlastně můžu no, roztakovat. No, a já si to můžu udělat chleby, chceš? Ne, fakt. Chceš chleba? No jako jo. Tak já tady když tak naházím do té do čestky, ať máme teda nějaký jídlo předpřipravený konečně. Tady vezmu se. Je, strom, konečně nám vyrostl. A nevíš, jak máky udělat třeba nějaký právě takhle ty. Vlastně, když bychom tady dali hopper, tak by to možná mohl dávat do čestky automaticky, co? No, tak se nejdřív vytvoř ten tvůj hopper. No, to taky trošičku hopper, no, co si bude. No, vlastně nic jiného by takhle jako udělat nešlo. To je hrozně škoda, jakože třeba neudělali v Minecraftu nějakou věc, která by ti takhle jako mohla brát věci ze strany. Mám kabel. Cože, kobl máš? Jo. První kobl? Ne, dva kobly. Jo, čtyři kobly tím pádem máme. Aha. Možná bychom si potom teda mohli udělat i pec, a nebo bychom si mohli udělat později i teda cobblestoneový generátor, abychom Ježiš, mohli... ne, už zase cobblestoneový generátor. Ty dneska na ně máš uchylku, viď? Jo, lidi, my jsme dneska točili one block právě a tam jsme dělali cobblestoneový generátor. Možná to videjko už vyšlo, předpokládám, že asi jo, ale no, prostě... Jak uchyl. Maky, si myslíš, že mám teďko uchylku na cobblestoneový generátory? A ne? Ne, nebo jo? Já si myslím, že jo. Ale ne, ne. Nemám. Hele, iron, tamhle iron, vemo. Dobře, tak já ho vezmu, jo. Dva irony za sebou, čuž na to a další kobl. Můžeme si udělat ještě tak pec potom. Jo, Maggie, vem ten kobl, máš ho tam u sebe. Jo. Tady, jo, super, tak. Nic se stejně zastavím. Teda jasně, je takový divný, že vlastně my se absolutně nikam neposouváme, když se to tak vezme. Aha. A posouvá se jakoby jenom ty věci. To je právě zvláštní, no, ale je to docela super, zase na jednu stranu takový jako zajímavý, jak to říct, zajímavá...
technika. Hlavně by mě celkem zajímalo spíš, kdo to takhle, jak to vytvořil, jakoby, víš co. Mně spíš přijde divný, že strašně hodně ti tady jede ten bambus. No ten jede jak nic, no. Ten čemu jde bambus? Hodně. Co z něho uděláš? Nic. No, nevím. Maximálně jak pro nějakou pandu, ale to ti ta panda musí nejdřív přijet, že jo. Tak jako těžkosti asi nejen tak přijede nějaká panda. A neba. Okej, jinak potom samozřejmě můžeme se jít kouknout na nějaký jakoby objevování samozřejmě pod vodou, protože to by mě celkem taky zajímalo, jestli tam náhodou třeba se něco nenachází. Třeba tamhle, jo, vidíte, tam je takový světlo, takže tam bychom se třeba mohli kouknout. Tamhle pod vodou, sice pod vodou takhle to teda vůbec vidět není. Tam se spíš musíš dostavět. Aha, a já koukám, co je to sakra tamhle? Jo, a my si budeme muset udělat něco... Vypadá zajímavé. Aby tady nebyla tma. No a jo, sakra, na to jsem úplně zapomněl. Kouli mám, máme šest... Ne, to je flint. No. My nemáme žádný koul, takže počkej, takže musíme jít rychle. Uděláme teda tu... Kolik máš koblu? No, to je všechno. Máme pět koblů jenom, jo. Jo. A to jsem si říkal, že by to bylo celkem jakože fajn si vytvořit teda tu pec, abychom si teda udělali nějaký ten koul. Šťámeta je strašně divná ryba. Pozor, hele, už jsou tady. Hele, drownet, takže máme rychle meč. Počkej, já je udělám. Udělej meče, prosím tě. Když na no to můžeš použít ten bambus, to máš jako styky, že jo? To je jedno, už dělám styk. Dobře, i když možná tady v Minecraftu to jako zatím ještě moc nejde. Vím, že to je takhle v modovaném, ale možná i v normálním Minecraftu. Jo, díky. Nějak já mám teda 6 ironů ještě dalších, jo, takže úplně pohoda. Tam byla strašně vlevo, taková divná ryba. Já vím, jsou tady takový divný, no. Taková, nevím, k čemu to přirovnat. Mrňavá. Jinak ty plaveš i po tomhletom. Cože? No, i teďka jo, ne. Jo, ono kvůli tomu, že jsi možná na tom levelu, kde je ta voda, víš, že to je taky bugnutý. Možná. Je to možný, no, nevím. Jinak další flint, skvělý, žádnej koul stále a stále nemáme dostatek zase jako koblu. Jako teoreticky můžeš udělat maximálně tohle. Co? Co to? On po mě hází, Maki, dobře, on po mě hází ty tři, on mě zabil? No jasný. Zmetek jeden, počkej, já potřebuju rychle ty bloky, aspoň ten meč si vezmu. On po mě hází ty tridenty, víš? Jo. Zmetek jeden. Jo, mi to jasný. Dělej, umři už, já ho nedám. Já, cože? On je fakt tak těžkej na zabití. Já nemám tu staminu, sakra, a když nemáš tu staminu, tak umíráš, jak jevský máš vidra. Pozor, jak ty se zapálil, aha. Jinak ten trident tady zapíchnutý. No, po mě hodil. Pustý. Jinak pozor, Maki, ať nezačne hořet strom, jo. Tak kde on je? Pod tady... vodou furt, ale už má málo HPček, zkus to zabít. Já mám taky málo HPček, ale. Aha, další flints. Už zase další. Dobrý, ale ty máme to. Proč máme tolik ironu, ale nemáme žádnej kobl, to je fakt jako v steku. Au, ale odkaď on háže? Já nevím, mě přijde, že jich tady strašně moc. Hlavně Maki neumírej. Už se stalo. Sakra. Nemám meč svůj. Já jsem ho vzal, já jdu právě po něm. Mám ho, je mrtvej. Okej. Okay. Tady pozor, on je pod náma další. Ještě ty tridenty tady všude. Dobře, já jdu po něm, po tom druhým, jo? Já jdu po něm. Umři, dobrý, mám ho, skvělý. Teda, no, co jsi Maki říkala o monstrech? Ale to je jenom tyhle monstra. Jinak mám tady další kobl, takže beru ho, rychle jsem ho radši pro něj doplaval, jo? Nevím, teďko teda je trošičku ta stamina trošku asi bugnutá, protože se mi teďko neubírá, tak jako aspoň dobrý. No to jako asi nebude úplně totálně přesný, ale tak jako nevaž, jo? Jinak máme... Kolik máš koblu? Já? Žádný, já všechny dávám hned tam. Už to máme tři za tím pádem. No jeden je tady. No měli jsme jich tam pět, jo? No tak už tam asi není. Sakra, takže jsme o ně přišli. Úžasný. No, tak to se nám těch tam... Teď jsou tady čtyři a páté je tady. Ty nemůžeš počítat? No já jsem tam přidal další tři, víš, totiž. No tak nevím. Takže prostě zmizeli. A nemá. Okej, okay, hele, tady další. Už jich máme pět, potřebujeme osm, takže ještě tři najít někde. To nějak snad dáme. A my máme takovýho paliva, co bysme tam mohli prostě pálit v té peci a ono prd. To mě úplně štve. Hele, já tady možná vykopu tady tyhle ty bloky, protože mě celkem furt štve, jak furt neustále chodíš nahoru a pak to nemůžeš třeba ani moc sebrat. Mm-hmm. Takže to je to tady trošičku. Já uslyším dalšího drowneda. Sakra. Uslyším dalšího. Někde tady bude. Je pod náma. Tady, hele. Meč, rychle. Nebudeš kámo za náma. Kvůli. Ještě, že nemá ten. No víte, co mám věci. Ten trident, boha. Hele, ono možná Maki bude už možná východ za chvilku mě přijde, nebo ne? Ne, vlastně měsíc se nahoře, sakra. A já jsem si myslel, že už bude konec. To není vtipný, taková ta chvilková naděje prostě, víš, pro mě. A ono prd. A chvilková naděje by byla taky, kdyby tady už konečně jako přibyl nějaký kobl, protože stále žádný jako nenašli. Nemáš u sebe náhodou nějaký kobl? Ne, nemám. Sakra, co pak to Maki děláš? Dělám si tady ohýnek.
Dobře. Aspoň mám světlo na rozdíl od tebe, jsi tam pod mě. A jak já nemám ani to, tento škrtátko. No tak si ho udělej, ne? Já jsem línej. No tak si nestěžuji. Já spíš čekám vždycky jen na ten kobyl, ale už mám další, aspoň o jeden navíc, takže ještě stačí dva, nebo jeden v podstatě, když to tak vezmu, když to ten zničíme. Ha, spása, Maki, mám poslední kobyl. Šikulka. Tady už ke mně krásně plave, děkuji ti kobyle, že jsi si našel ke mně cestu. To je uchylný. Ale pravdivý. Ne. Dobře, uchylný. Já tam dám bambus a dám si... Počkej, takže... Počkej, z bambusu fakt nemůžeš udělat sticky? To je docela zajímavý. Takhle, z bambusu si sticky uděláš, ale jako bambus jako sticky použít nemůžeš. To je docela takový naprt mě přijde, no. Přece jenom bambus vypadá úplně stejně jako normální stick, že jo. O, nevadí. Nicméně, já teda udělám pec. Kam ji dáme, Maki? Kam chceš. Jaj, jak ji dám sem. A nechám teda vytvořit nějaký... Počkej, toho mě rozkraftíme. Uděláme teda nějaký ten koul, ať máme, že jo, konečně. Nejdalší flinty. A můžeme si samozřejmě udělat konečně nějaký torčky a bude to už konečně lepší, že jo. Tak, hezky. Udělám sticky z bambusu a uděláme první. Počkej, cože? To je flint zase, bože můj. Jsi to vždycky hrozně pletu, ty krása. OK, kam tě můžu tady naházet? Takhle. A rovnou to uděláme i tady na druhé straně. Už zase k nám jde tady ten ocasník. Už zase? Ježišmarja. Chceš pomoct? Ne, já ho nechám bejt. Já ho zabiju. Bo jsi chtěla si udělat kamaráda? No, no, samozřejmě. Aspoň, viď. No, přesně, tyjo. Já jsem tady totiž taková samotinka. Ano, opuštěná. Ano. Dobrý. Hele, torčky tady máme rozházený. Takže za mě asi teďko ideál. Ještě mám dvě torčky, tak to takhle naházím sem, protože nevím, co s nima. Jinak proč tady pěstuješ vůbec ten bambus? Mně se to tam líbí. Nevím, proč mi to přijde takový obraný val prostě. No jasný. Boha. No a jinak, Maki, co tady budeme ještě stavět? Nevím. Jak nevím? Já už bych to nechala být. Hele, jídlo máš. Ty chceš říct, jako, že pec to... už máš taky. Tohle ti jako stačí z tohohle, jo? No, to jako já nevím. Svem, pec máš. Aha. To bylo jako důležitý kvůli torčkám, takže ty si už umíš vytvořit. Jídlo máš hodně, jídla. Habadě. A Iron se ti spawnuje sám. Aha. Goldy taky. Ale třeba bychom se mohli dostat, že jo, až k Ender Drakovi. Proč? A proč ne? A proč bys chtěl? Já nevím, nikdy nevíš? Ne. Láva se ti tady nespawnuje, takže se tam stejně nedostaneš. Tak jako nevíš nikdy, třeba najdeš lávu někde dole. Že jo, tam jak máš takový ty... Jí tam ani nedoplaveš. Ale třeba jo, musíme si tam udělat cestičku. No to určitě. Se jdu tady podívat na ty divný ryby, jsou fakt divný ryby. A je zajímavý, že ta stamina teda je i pro mě, že jí máme dohromady. To fakt. Jo, no má mě furt se obejvala ta stamina. A kolik máš teďka? Měl jsem 30. Hustý. A teď mám zase, se to zase resetovalo, docela vtipný jo. Tak nevadí. Já tady zabiju jednoho toho drowneda ještě a možná já chcípnu já. 66 mám teďko tý stamina. Jo, vidím. Taky to máš samý, jo, co? Jo. Takže no. Nemůžeme plavat spolu. Sakra. Nicméně lidi, tady to asi dneska ukončíme. Přece jenom máme takovýhle za počáteční raft a uvidíme třeba, když o to bude zájem. A vidíš, Mendo, příště no. Si tam dělej taky něco na té druhé straně a tuhle tu stranu mi nech bejt, jo, to je moje. A proč? To je moje strana, moje hezká designová, ty si dělej na té druhé straně, co chceš. A já jsem hlavně sbíral kobl. Ne, teďka už jsem prostě takhle, počkej, zákaz. Tak to je zmetek. Cože? Už jsem prostě nemůžeš. Fajn, tak já si jdu pro svoje torčky, ale. Ne, moje torčky. Ne, ty jsou moje. Tak já si je vytvořím. No ale ne, ty nesmíš tam na tom, to je moje. Ne. Je to moje. Ne. Ty zmetku. Takže žádná barikáda. Zapomeň. Ale dělej si to na té svý straně, jo? Tohle je můj bambusácká. Tohle je moje bambusácká strana. Bambusácká, dobře. No, nic komu asi říkat nebudu lidi. Ne, doufám, že se vám rychle líbilo, pokud máte like a my se uvidíme někdy příště zatím. Čus. Čus.